Proč nenakoupíme plyn přímo od Ruska? Tak já se omlouvám, ale v současné situaci, kdyby česká vláda přistoupila k tomu, že uzavře smlouvu s Gazpromem na nákup plynu, tak to mi přijde jako úplně cesta jaksi do pekel a cesta opačným směrem, než kudy se chceme vydat. To můžeme tu Ukrajinu rovnou škrtnout z mapy a jak si tady neřešit jakoukoliv pomoc, kterou jí poskytujeme. To je skutečně jako úplně absurdní. A ještě k tomu Lipsku. Pane Štěpáne, místopředseda Ruské bezpečnostní rady Dmitrij Medveděv vzkázal evropským zemím, že se mají připravit na cenu plynu 5000 eur za kubík. Teď se cena pohybuje kolem 300 eur. Myslíte si, že je něco takového reálného skutečně? Já bych bral spíš, že to je nějaká hrozba, že k tomuto nedojde, že Rusko omezí dodávky plynu do Evropy, to určitě. Já bych se jenom vyjádřil k tomu, jak je možné, že ČEZ dodává na burzu za 90 euro a našim spotřebitelům za 500 a za 700? Proč to nedodá našim spotřebitelům? Nebude platit poplatky na burze. To, co dodá, tak 10-15, si stejně koupí zpátky naši spotřebitelé. Tomu tedy nerozumím. A pokud jde o ten ruský plyn, že nemůžeme, jak to, že Amerika kupuje za 100 miliard korun měsíčně LNG z Ruska, ropu z Ruska, výrobky, suroviny, jak to může dělat? Ona tím podkopává válku na Ukrajině a to je rozdíl mezi náma. Západní Evropa se může chovat nějak, to není jenom USA, to byl jeden příklad. Takhle můžeme uvést další státy. A my jako kolonie tady budeme něco dodržovat, co nikdo nedodržuje. A budeme likvidovat naše lidi, budeme likvidovat náš průmysl. Proč to děláme? Je proto jaký důvod tedy? Proč USA, proč ČR nezaklotí proti USA a nezakáže jim to? Aby tak až USA nebude dovážet z Ruska výborně a další státy. Ale jinak z Ruska odpovědi na vaše otázky si bohužel musíme schovat do dalšího vysílání. Více toho v našich zprávách plus už dnes nestihne. Já děkuji mým hostům, expert na